Magic Box uvádí. V pohádkách přeje štěstí připraveným. Zabij draka, zachraň princeznu. A žij šťastně až do smrti. Mluvíme o pivu i o kořalce. Nikdo by řekl, že je to zbytečné tlachání o nesmysle. Vyberte si, kolik toho vypijete. Když si otevřete pivo Klubendorf, tak sami poznáte... Poznáte jak... Bylo nebylo, na světě žil mladý muž Jack. A Jack bral honbu za životním štěstím velice vážně. V jeho světě mělo štěstí na sobě cenovku. Krásná auta, obleky na míru. To všechno Jack měl. Protiklady se přitahují. Proto také Jack nikdy nevěřil starému přísloví, že láska a štěstí se koupit nedá. Můžete mu to mít za zle? Podle svých měřítek byl úspěšný. Jeďte! Jeho štěstí bylo tak nádherně nekomplikované. Já ti tam volala. A kam jsem měla volat? Tam ne, to si neříkám. Nemusel si hrát na pohádkového prince. Měl byt, oblečení, auto, kávu, kariéru. Svůj život. Všechno vycházelo. Alespoň teoreticky. Co, ptáku? Co děláš? Žereš odpadky? Všude sviníš? Je mi tě líto. Až na to lítání. To ti zavidím. Haló? Dobrý den. A teď? Slyšíte mě? Ani teď? A skvěle, ano, to jsem já. A volám kvůli tomu podnájmu. Aha, ano, okamžik. Ah, sakra. Jste tam? Haló? Hezký kop. Co se stalo? Promiňte, ale dneska je prostě den blbec. Můžete mi s něčím pomoct? Víte, asi jsem se ztratila. Jenomže život, ať se snažíte, jak chcete, vás do těch komplikací stejně zavede. Tohle je plánek metra, ne? Ale jsou tam i ulice. Jsou, ale metro je tam jako hlavní. Nezlobte se. Když se Jack seznámil s Jill, bral to setkání jako samozřejmé. Ano, máte hovor. Ahoj, chyběl si nám, měli jsme tu skutečný talent. Vzali jste ho? Nakonec nevzali. Teda, chlape, ty se nezdáš. To je ona, George. Chceš ji vyzkoušet? Říkám ti, že je to ona. Tak řeknu Sally, ať zruší tu večeři. To s tím nemá co dělat. Počkej, to je zas jedna z těch... Jo, jedna z těch. Jistě, byly tu i jiné dívky, ale Jack byl zvyklý vycházet z takových situací nezraněn. Jakoby naše hormony dělaly boingo, boingo, je čas mít děťátko. Boingo, boingo? Tenhle výraz jsem ještě neslyšel, znám jen boing. Takový zvuk snad vydávají klokani. Ty jsi fakt roztomilej. Teď si odskočím na chlapečky. Ale až se vrátím, podíváme se na to boingo, boingo trochu blíž. Dobře. Omluv mě. Jistě. Hmm.
Promiňte. Můžu? Dobře, vydržte, teď pustíme slogan Vítejte v klubu a stop. Střihni to. Co to opalovací mlíko? Promiňte. Můžu? Pane bože! Stop! Promiňte. Tak se všichni znovu připraví na místa. A akce. Promiňte. Stop! Omlouvám se. Omlouvám se. Uděláme to takhle. Jak si lehne, musí mít ty plavky zapnuté, aby se mohla převrátit a dosáhnout na to mlíko. Dělám to blbě. Takže my to vezmeme ze zhora. Kdybych měla další ruku, tak bych... Musí se pro něj natáhnout. Jen si to ujasňuju. Nebo jí ho podá on. Ale řeší to světový hlad. Tohle je mnohem důležitější. Jo, sjedeme to znova. Tak jsem se přestěhovala na Manhattan a pořád to ještě vstřebávám. I když jsem sem jezdila jako dítě, tak jsem musela uprosit rodiče. Jsem tu strašně šťastná. Jo, je to bezvadně. A když jsem byla ve druhém ročníku, tak jsem si... Jack se tomu snažil vzdorovat, ale Jill ho prostě něčím uchvátila. Hraní mi nešlo, tak jsem to vzdala. Nechala jsem toho. Ale pořád mě to... Fascinovala ho. Ale přiznávám, že Tupac mi tu chybí. Nechala jsem ho u rodičů, ukážu vám ho. Wow. Že jo? Jo, to je pěkný zvíř. Jo. To je ono? Tady bydlím. Víte, že tady jsou štěnice a vši? Prostě všechno možný? A vy na to nejste... Háklivá? Ne. Děkuju. Ještě jednou. A bylo to tu. Jill? Všechno se pomalu začínalo komplikovat. No, a jsme tady. Koupelna, kuchyně, obývák, televize, no a tamhle mám ložnici já. A pokoj pro hosty je tamhle. Je z něj slušný výhled. Oh, skvělý. Líbí? Jo. Zatím, než si něco najdete. No jo. Díky. Díky. Tak si udělejte pohodlí. Jo. Podle mě je jasné, že už o tom mluvili, ale o to vůbec nejde. Otázka zní, koli celkem. Mám pravdu? Sally, nech mě hádat, ty chceš malou rodinu, no a George... George, z tebe chce mít stroj na děti. Kdysi jsem si myslela, že děti jsou jen takový únik, že na to všichni skočí, protože nemají nic lepšího na práci. Dejte pokoj, já dělám kariéru. Ale teď už vím, že je v tom něco víc. Je to příroda. Nechcete kávu? Ne, tam já nechodím. Má to nějaký důvod? Podporuju Fairtrade kafe. Aha. Ale je tam fajn.
Jo, ať se vám daří. Ať vám vyjde ten konkurs. A všechno to ostatní, co vás dneska čeká. Fairtrade, říká ti to něco? Znáš to? Co? Eliminuje prostředníky, pěstitelé tak utrží víc. Takže o tom víš? Jistě, tak jako všichni. A když o tom všichni vědí, tak proč si ji nekupujou? No si ji všude nevedou. Kecáš, kávu z Fairtrade mají i dole. O to nejde, ne. Proč ji nevede víc obchodu? Jde o zisky. Ceny kávy v poslední dekádě klesly globálně o 80%. Zlevnil snad kvůli tomu šálek kávy v kavárně? Víš, kde ji mají? Ty se hypí jistě to vědí. Ty tam nechodíš? Ne. Proč ne? No již, Jacku, hypíš mě děsí, stačí? Pan Smith? Jill se zaučuje a bude s námi. Nevadí vám to? Ne. Dobrý den. Jenom pár otázek. První, proč adoptujete kočku? Promiňte? Proč ji chcete adoptovat? To má být chyták? Kdepak, jen prostá otázka. Musíme nějak začít. Mám ji rád. To je všechno? Jo. Co mám k tomu dodat? Chceme podrobnosti, ale píšu, má rád kočky. Černé, hlavně ty černé. Jsou hebké a tak malinké. Hebké, hezké, akorát. Láska, nenávist. Dobře. Má rád černé kočky. Nevinné. Zvlášť miluju tu jejich nevinnost. Nosíte někdy boty na vysoké podrážce? Na vysoké podrážce? Tupírujete se, líčíte se nebo něco? Promiňte, teď nevím, o co jde. Vzpomínáš si na skupinu z 90. let? Měli ten hit, jmenoval se Postal Partem. V tý jsem hrál. To jste vy? Vážně? No. Aha, měli takový zábavný výstup. Ukusovali v něm kočkám ocasy. To byl jen trik. Zamítá se. Bubeníci. Z těch mám osypky. Jsi v obraze? Jo, bubeníci ne. Chápu. Ahoj, tati. Děkuju. Je první den v měsíci. Ano, já vím. Jak se máš? Dobře. A v práci? Dobrý. Co obchod? Dobrý. Dobrý. Něco jsem teď četl. Mohlo by se ti to líbit. Právě to vydali. Jsem rád, že jsem to dostal. Dějiny Ruska. Razinovský. Úžasný. Dík. Klubendorf není špatný. Vítáme vás v klubu. Za tu práci jsem vděčná. Přesto musím říct, že takhle něco prodávat a vystavovat se není pro mě. Je to posun. Život je krátký. Nepřináší mi to štěstí. No a kdo ví,
Co mu přináší štěstí? Jen tento ví, komu to řeknem. A štěstí se špatně prodává. Vy jste šťastný? Šťastný? Štěstí se přeceňuje. Dostal se do ohrady se stádem ovcí. Jill, nemůžeš na chvíli vyjít. Hele, víš, jde o to, že to tu mám rád. A teď jsi sem přišla ty. Bydlíš tu a je tu problém. Mám totiž svý zvyky. Jedu si ve svých kolejích a i když to pro někoho nemusí být nějak zvlášť dobrý zvyky, jsou to moje zvyky a slouží mi. Tak jo. Dobře. Dobře. Mám tu pořádek. A čisto. A teď je tu tohle růžový a zelenina a no... Neměli bychom spolu spát. Ne, bylo to báječný, ty seš skvělá, ale myslím si, že to jen komplikuje naše soužití. Jde o to, že vůbec nejsem posedlý obecnou touhou najít si nějakou partnerku. To je úplná blbost. Prostě se bez toho obejdu. Žádná láska. Jo. Děkuju. Můžeš mě odvést? Jistě. Jo, jo. Můžu se na něco zeptat? Ptej se. Jak to, že pokaždý vypadáš jinak? Jak jinak? Tuhle jsi byla jako nějaká čarodějka, dneska zase jako... Je snad zákon, že má být pořád stejná? Ne. Když ses ráno probudila, cítila ses jako včera? Ne. Mm-hmm. A dneska tím vyjadřuješ co? Hádej. Včera mě dostal jeden parchant v plátěném obleku, který vypadal mnohem líp ve tmě. A když jsem ráno prchala z jeho vodní postele, začala jsem k sobě cítit odpor. A než jsem dorazila domů, byla jsem znechucená. No a tak jsem vytáhla tohle. Jo, robot. Když si připadám jako robot, tak se tak oblíknu. Tak jo. Teď jsi na řadě. Jak? Vyblíješ to? Co? Nerozumím. Nejseš bulimička? Jseš hubená a hodně jíš. Nikoho takovýho neznám. Mám cystickou fibrozu. Je to zlý? Žádná sláva. O co jde? To znamená... Že nevstřebávám živiny jako většina lidí, tak musím jíst hodně.
To je vše. Ne. Má to i dopad na plíce. Zajizvuje se mi plicní tkáně, takže nakonec... Ale někdo se s tím dožije čtyřicítky. Jseš hezká holka a máš cystickou fibrózu. Jo, mám to snaží. Nemusím se do toho převlíkat. Žeku, proč si nepořídíš psa? Nechci. Rozveselil by tě, vytáhl z domu, seznámil s lidma. Za předpokladu, že vůbec chci poznávat lidi. Žeku. Jo? Jsi Buk? Jo, Georgi, jsem Buk. Sally si myslí, že možná... Možná jsi Buk. Tak asi jsem. Nejseš. Řekl jsem, že jsem gay, Georgi. Nekecej. Ne. Fajn. Víš, Sally z nás jogi jednu ženskou. Hele, vzpomínáš si ještě na tu holku z reklamy na Klubendorf? Jo, ta byla pěkná. Měl si to s ní zkusit. Stalo se. Co? To jako doopravdy? Bydlí se mnou. Hele, a jak dlouho ji vlastně znáš? Já viděl jeden díl Act X, kde holka chodí s různýma chlápkama a pak prodává jejich orgány na černém trhu. A pak se mě začal vyptávat. Jak nám to jde? Jo, to taky. A? No, vlastně jsem mu toho moc neřek, protože toho o tobě ani moc nevím. Pocházím z ostrova. Jmenuje se Ostrov srdce a leží v moři jménem Intuice. Vážně? Dny jsou tam krátký a noci ještě mnohem kratší. A za úsvitu vítr odvane všechny nehybné myšlenky a zbytečný a mrtvý nápady. Krása. A já pocházím z planety Země. Lidi tam jsou svéhlaví a neradi se mění. Naše myšlenky se nikdy nevznášejí ve větru. Pěstujeme je na zemi, protože z nich jednou vyrostou velký stromy s hlubokými kořeny. Sny si dáváme k snídani. No jasně. Plechovky v lednici jsou plný snů. Miluju New York. Ahojky. Jsi tu na vyladění? Já jo. Jak dlouho jsi tady? A je tu aspoň slušná obsluha? A co jídlo? Snižujou ti postel a dávají na polštář čokoládu? To dělá každý slušný hotel. Vajete? Říkám to jen, abyste věděl. Chceme na noc snížit postele a čokoládu na polštář. A k snídani bych tu chtěla mít noviny. Chceš taky noviny? Dvakrát, jo? Jistě, madam. Měla by ses o to víc zajímat. Asi jo. Jak se jmenuješ? Holim. Máš kluka? Ne. Ne? To je škoda. Taková hezká holka. To já kluka mám. Hezkýho. Hezčího než Beckham? No, podle toho. Čeho? Jestli máš ráda načesaný hezouny.
Jill? Ještě nepřišla? Tak to byla příjemná chvilka a teď si dáme počasí. Haló? Spíš? Myslíš někdy na smrt? Bojíš se jí? Ne, ale chtěla bych poznat co nejvíc věcí, dokud tu ještě jsem. Zanechat stopu. Na co teď myslíš? Všichni na mě zapomenou. To jim nesmíš dovolit, Holly. Musíš se prát. Aspoň to zkus. Tohle je co? Hippie káva. Jill včera nepřišla. Nevolala. Žádný vzkaz. Divný, ne? No, kdyby to byla tvá holka, tak jo, to by bylo divný. Ale jen u tebe bydlí, ne? Jo, jasně. Třetí minuta prodloužení a stav je stále nerozhodný. To jsem tedy zvědavý, jak se s tím domácí formou. Ahoj. Ahoj. Si myslím, že zahrají svůj standardní fintu, jako vždycky. Dozadu na rozehrávače a spojky pobíží do touchdownového území a budou čekat na dlouhou přihrávku. Hráči proti sobě. A my čeveře. Umíš lézt na stromy? Ne. Chci vylézt na strom. Tak jo. Jdeš se mnou? Ne, promiň, ne. Proč ne? Bude to sranda. Znám lepší srandy. Že je to senza? Ne, to zrovna ne. Je to fantastický. Hele, a tohle je strom důvěry nebo nějaký běžný strom v Trajbece? Proč tu jsme? Ověřuju si, jestli mě máš rád. Když ti řeknu, co chci, řekneš mi, co chceš ty? Abys mi nechala vzkaz, že nepřijdeš domů. Když se ztratíš na ostrov nebo někam, chci to vědět. Platí. Teď já. Nechci, abys o mě měl starost. Chci se jen bavit. Jak? Tím, že polezeš po stromech? Přesně tak, tím si dodávám odvahu. Chtěla bych něco vzrušujícího zažít a rozvířit. Bude revoluce! Jakou revoluci máš na mysli? Já nevím. Ale začneme manifestem. Zákony pro život. Něco, o co se dá opřít. Co děláš?
Držím tě za ruku. Tím si snad lidé projevují náklonost. Jo, ale taky se to hodně často... přeceňuje. A přesto si mě nepustil. Haló? Buď upřímný. Jill? Slyšíš mě? Říkám, buď upřímný. Proč to říkáš? Kvůli tomu manifestu. Buď upřímný je pravidlo číslo 1. Zapiš to. No. První pravidlo, buď upřímný. Mám. Tak jo. Ahoj. Klidně zavěsí. Taky začnu zavěšovat. Proč jsi na něj tak zlej? Čas je výmysl člověka. Nějaký Říman si kdysi dávno zatoužil změřit stíny. A od té doby je celý svět svázán tikáním. Víme, že je přesný? Hm? Když se bavíš, čas ti letí, viď? Ale když trčíš v zácpě, tak se ani nehne. Takže je nekonečný? Nebo má své hranice? Obojí. Vadí mi, jak si tu tenhle malej hajzlík stojí a tiká. Tik, tak, tik, tak. Tohle je jako čínské mučení vodou. Přála bych si, aby se zastavil. To nejde. Čas je nepřítel. Stáří, vrásky a smrt. Kdo tvrdí něco jiného, žije v pohádce? No tak začneme žít v pohádce. Ne, počkej, musím do práce. Vidíš, a je tu druhé pravidlo. Věř v pohádky. Páni, ty jsi mě políbil. Prostě jsi mě políbil. Nepolíbil. A jak tomu říkáš? Jen letmá pusa. Seš divnej. Jsi šťastný? Aspoň se tak tváříš. Myslíš? Díky, Jill. Možná. Je mladá, zábavná a netouží po dětech. Georgie, udělejme něco pro Bono. Jako Bono a The Edge? Počkej, to ti to připadá tak strašně pitomý. Pojď něco podniknout. Kafe. Program Fairtrade. Uděláme pro ně něco. Nemám čas vymýšlet fantastickou kampaně pro kávu Fairtrade. A proč teda ne? Protože už nejsem svobodný. Pracuju a pokud ne, trávím čas s manželkou. Neofrňuj se, nejsi lepší než já. Nic takového jsem neřek. Pánové, porada. Ani jsem si to nemyslel. Ale myslel. Nemyslel. Myslel. Nemyslel. Sakra, nechceš už toho nechat. Dub býval nejmodnější vlasový gel. Sám jsem ho používal, když jsem byl mladší než vy dva chlapci. Musíme ho zase oživit. To my umíme. Oni jsou vážně dobří. Můžete nám říct svou představu? Nejdřív začneme oznámením, že dub má svou tradici a že se drží vysokou úroveň. Má dobrou pověst, historii, svůj osobitý styl. Pro inspiraci dáme nějaké staré plakáty. Ne, musí to být současné. Ale George jenom říká, že dub už modní je a tou kampaní to ještě zdůrazníme. Jiné výrobky se objeví a zmizí, ale dub je tu pořád. Něco jako vzkříšení, jo? No tak to si strčte někam. Má vlastně pravdu. Nepoužijeme staré plakáty, spíš tu kampaň odlehčíme. Chci úplně novou kampaň. Chci dosáhnout toho, aby mladí v klubech a obchodech a na nárožích mluvili jen o dupu, o tom, jak úžasně drží účes. Chci blogy a podcasty a viral. Tohle všechno chci. Tak co kdyby George a Jack vymysleli návrhy a vy si pak vyberete? Chci si vybírat. Dobře, tak už jenom pár otázek. Jak dlouho jste vlastně spolu? Na to se ptá ten dotazník.
pane, já rozhoduju o tom, jestli ten králíček půjde do hodně pečlivé a starostlivé rodiny. Byl byste překvapený, kdybyste věděl, kolik lidí si je chce upéct. Ale to by nás nenapadlo. Máme hodně vnoučat. 15. 16. A, 16, jistě. Vážně? To jste šťastní. Zřejmě jste spolu hodně dlouho, co? 47 let. 48. Zas má pravdu. Tolik? Závidím vám věk. Holčičko, je vám něco? Je snad na to nějaký recept? No, oba jsme se časem naučili držet jazyk za zuby. A v posteli nám to taky klapalo, viď? Schváleno. Jak to jde? Máš něco? Dup je důkaz a stačí jen málo. To je dobrý. Jo, klasika. Jít do dupu? To taky ujde. Tohle je dobrý. Dej na hlavu dup, všichni poznají tvůj vkus. Jo, a tohle. Dupy, dupy, dup, na to se resup. Skvělý. Jdeš na to dobře. No, přečti to. Dobře. Jako samozřejmost bereme danou pravdu, že lidé jsou stvořeni jako sobě rovní a od stvořitele obdařeni nezadatelnými právy a k nim patří... život, svoboda a hledání štěstí. No? A co? Vždyť je to nesmysl. Není smyslem honit se za štěstím. Kdyby tam stálo, máš právo jít za svým snem a z boží vůle se ti možná splní, tak bych to bral. Slovíčka? Ne. To je filozofie. Štěstí je neuchopitelné. Je to pocit a ten nechytíš. Tak ty tvrdíš, že... jedna z našich hodnot je chybná? Teď jsi to trefila. Naše šesté pravidlo bude... zanechme honby za štěstím. Je to falešný příslib. A teď mi to přečti. První, buď upřímný. Dobře. Druhé, věř v pohádky. Třetí, čas ber za svého přítele, ne nepřítele. Dobře. Čtvrté, dbej, aby to klapalo v posteli. Páté, podporuj krásu a veď trvalý boj proti veškeré ošklivosti. A šesté, zanech honby za štěstím. Jill, co je? Za štěstím, je to falešný příslib. Výborně! Skvělý! I am a robot among the millions of robots. I eat my sugar and watch my TV. Lots and lots and lots. Without caffeine, I can get pretty mean talk shows, new clothes. Co se ti nezdá? Ne, jsou tady všude lidi. Jill, vždyť je... Co? Dělá si, co chce, všechno je jí jedno.
No právě, a v tom je celý její problém. Já jsem blb a bez přátel. Sledujte, to je tančící robot! Hej! Tak se ukáž, frajere! Co je? No dělej! No a teď mě uneseš ve svým velkým, nudným, stříbeným bouráku. Není ti dost dobrý, princezno? Ne, chci kočár tažený jednorožci. Něco trochu neobvyklejšího. Tohle je neobvyklé? Koukni. Oh, cože? Korver z 660. Čeku, kde ho máš? Dal jsem ho pryč. Oh, to snad ne. A proč? Proč? To nevím. Byl náročný. Ale krásný. To jo. Věčně rozbitý. Že už tam nikdy nepůjdeme. Tady Jillina matka. Už pár to je tvoje máma. Co? Nám. Už pár dní ses neozvala, Jane. Zavolej nám. Ne, počkej, táta. Říká, že se mu stýská. Dobře. Zřejmě máš nabitý program. Buď na sebe opatrná. Co je? Chybějme. Ne, promiň, tohle... Mám tě moc rád. Já neznám. Jaký jsou vaši? Tohle je táta. Pravidla moštárny. A tímhle mě uváděl do života. Ale přišlo to trochu pozdě. Jo, a tady... Abys skutečně pochopil anatomii anální retence. Přečti si to. Láska za času cholery. Jo, a kdybych někdy chtěl spáchat něco hodně, hodně zlýho, myslím, že tohle mě mělo vyléčit. Zločin a trest. A tak mě vychovával. Jen knihama. Děkuji. Mám to. Jo. Přečti si to. Dneska se jim sice říká teroristi, dřív to byli anarchisti, ale ve své podstatě je to totéž, jako to bylo asi tak před 100 lety, protože se nechávají roztrhat na kusy. O, díky. Moc mě těšilo. Můžem? Jo. Zavolej nám. Zbohem. Zbohem. Pa. Milá holka, Jacku, drž se jí. Milá holka. Líbí se mi. To jsem viděl. Má tě moc rád. Jenom to neumí dát najevo. Buď schovývavější. To je další pravidlo? To je dobrý nápad, jasně, že jo. 7. pravidlo, projev soucit. A... Ne. Na co, Poldové? Těm mám taky projevovat soucit?
Bankám, spojům, pojišťovnám a poldům, těm soucit projevovat nemusíš. Budujeme útočiště. Tedy bez hádek, násilí a strachu. A bez hluku, sakra. Klaxonu, alarmu a věcí, co bouchají. Knihovnu čistého ducha, kde už nemusíme vraštit čelo nad pochybnostmi. Je to místo, kde jsou všichni pochopeni. Kde není bolest ani hádky. Místo, kde se nikdo nemýlí. Protože v hloubi duše chtějí být všichni pochopení, ne? Muži, ženy, mladí lidé, dokonce i staří. Prostě všichni. Každý tiše prosí. Vyslyšte mě. Georgie, necháš nás? Dobrá práce, Jacku. Teď můžeme všichni žít v dokonalé harmonii. Pan Dub je velký zákazník. A pan Dub chce vydělávat, nikoli zachraňovat svět. Na co si sakra hraješ? Chtěl nový pohled. S Dubem končíš. Ne, počkej. Jsi zhulenej. Byl to dobrý zákazník. A měli jsme dělat v týmu. Tohle nebyl tým. Už mám dost bahna prostřednosti. Bahna? Cože? Jsme mistři keců, Georgi. A tím se živíme. Jo, živíme se prodáváním sraček. Tak jsem poprvé v životě chtěl říct konečně pravdu. A ty seš podle mě magor. Georgi, Georgi, promiň, promiň, Georgi. Do prdele, vždyť je to jen blbej gel. Srabe! Utíká jen slaboch! Teď si nemůžu dovolit žádnou krizi, Jacku. Už musím živit rodinu. Sally je těhotná. Nekecej. Proč to neřek? Je to čerstvý v prvním trimestru, nikomu to neříkej. To je úžasné. Říkala mi, že budu šťastná. Bylo to tak krásné. Seděli jsme za soumraku a spřádali plány. Chystala jsem se do světa. Do velkého světa. Jako osamělá vyslankyně emancipace. Díky, Jill. Bylo to dobré. Dík, že jste přišla. Kdy? Promiňte. No, kdy to bude výborný. Celý měsíc trávím na konkurzech a nic. Děvče. Na to se ptáte všichni. Začínáte na dně a potom se derete vzhůru. Deru se vzhůru. Fajn. Jste tu nová. To chce čas. Tihle dva klauni budou dělat dupa? Jo. Děku! Děku! Ahoj! No tak jeď! Ahoj! Co to děláš? Jsi tak...
Co se to s tebou děje? Proč? To je normální. Vždyť tě málem přejel. Uklidni se, o nic nejde. Co to vykládáš? Jde především o tvůj život. Ten pro tebe nic neznamená. Počkej, Jill, co to povídáš? Není pro tebe důležitý. Jill, neboj se. Ne, už ne. Tady máš oběd. Vždyť se skoro nic... Jill, stůj! Počkej! Co se vlastně stalo? Georgi, jak to podle tebe v takovém vztahu chodí? Obvykle si dáte pár schůzek, abyste se oťukali a skončíte v posteli. No ale když jsem ty schůzky nějak přeskočil, tak co pak? Jestli se vám zadaří, stanou se z vás milenci. To je tak na 3 měsíce a pak zjistíš, že je to práce. Tak ji necháš. Aha. Nebo ne? Řekněme, že ne. Začnete spolu bydlet. Už se stalo. Dobře. No, tak se vezmete a začnete hromadit věci. Nože, vidličky, talíře, grill. Změníte prostředí, koupíte dům a máte děti. Hádáte se, podvádíte, rozvedete se a děti vidíš jen o víkendech. A pak s tím začneš znovu. Nádherná vyhlídka. Jen nástěnčeku. Promiň mi to dnešní překvapení, brzy se vrátí. Jill. Proč tu je? Čeká tu. Dostane nové plíce. Rozhodla se pro transplantaci. Určitě vás ráda uvidí. Promiňte. Můžu? Klubndor. Vítejte v klubu. No, jděte do háje. Brzy, a co to znamená? Pojďte se se mnou zeptat obyčejných lidí tady na ulici na smysl života. Co je smyslem života? Smyslem života? Ano. Asi hledání štěstí. Víš, že jméno Jack je pro starýho dětka? Je to blbý jméno. Holly. Žádný Jack není. Proč si to myslíš? Protože všichni lžou. Ale já ti nelžu. Ne? Tak proč sem za tebou nechodí? Ani nezavolá. Ty mu nevoláš. Kluci jsou blbí. Všechno je blbý. Holly, musíš se vzchopit. Nic nemusím. Už mě to všechno unavuje. Je to úplná pitomost. Chci mít fungující plíce. Haló? Jill, co se děje? Kde jsi teď? Ahoj, miláčku. Ahoj, počkej, je tu někdo, kdo nevěří ve tvou existenci. Dám ti Holly Goodmanovou. Haló? Ahoj. Ahoj. Kdo je to? To byla Holly Goodmanová. Pamatuj si to jméno. Ta holka něco dokáže. Holly Goodmanová? Kdo to je? Kamarádka. Jill...
Kde seš? Zní to jako letiště. Hele, Jacku, chce to samolepky. Na co? Na co? Přece na ten manifest. A jo, jasně, ten manifest. Nezapomněl jsem. Jo, takže chci, aby na nich byl nápis Blbče. Samolepky s blbcem? Chceme jich tak asi 1000? 5000. Ne, radši 5000, slyšíš? 5000 blbejch samolepek. Jo. A... Jacku, nezlob se, ale musela jsem zas odejít. Není ti něco? Mám o tebe strach. Ne, ne, všechno je dobrý, tak si nedělej starosti. Brzy se vrátím. A nezapomeň na ty samolepky. Miluju tě. On to neví, co? Miluje. Jo, řekla to na závěr, prostě jen miluju tě. No, těžko říct. To nevím. A co ty a Sally? To byla láska na první pohled. Boinga boinga. Aha. Na mě je boingo boingo příliš rychlý. Ano, halo? Objednávám samolepky. Kde jsi byla? Ty někoho máš? Chci vědět, co se děje. Tak jo. Takže letiště? Kam zletěla? Čekám, Jill. Jsem nemocná. Jak nemocná? Mám cystickou fibrózu. Co to znamená? To jsou potíže s dýcháním. A proto tak pořád pokašlávám. A i když se cpu jako prase, tak nepřibírám. To zas není tak špatný. Jak dlouho to máš? Už od narození. Je to smrtelný? Nakonec. Co je to nakonec? Za 10 let nebo víc. Nebo míň. Oni na to pořád zkoušejí nový léky. Pojď sem. Co je to? Tak to přečti, co tam píšeš, no? Buď upřímný. První pravidlo! Sakra! Jestli myslíte tohle, pak ano, i to může být považováno za štěstí.
Můžou se ti hodit. Něco vám nesu. Jednak tu mám Doritos, taky Bena a Jerryho, nová příchuť, gaučový brambory. Není to sranda? Gaučový brambory? Vrátím to jako blbej vtip. Tak jo. Co budeš dělat? Odjedu domů. Domů, jo? A co kariéra? Kariéra? Klubendorf, jo? Přestaň. Vždyť se snažíš. A máš přátele. Hele, na nohách tě šimrat nebudu, ale pomůžu ti. Musím se o krok vrátit a všechno přehodnotit. Přehodnotit, jo? Dobře. Na. Zhodnoť mi tohle. Co to děláš? Začni. Nebože, Lucy, co to děláš? Musí to z tebe ven. Já už teď nikomu nevěřím. Já už nechci být nemocná. To není fér. No tak. Proč to musí být zrovna já? To přede mnou tajil. Může na to umřít? Asi ano. Ve 30 je stará. To je smutný, brácho, to mě mrzí. Co budeš dělat? Nevím. Co bych dělal? Co je? Proč bych měl něco dělat? Lhala mi, Georgie. Porušila první pravidlo. Žádný lži. No tak lhala. Nejsem jako Florence Nightingaleová. Jseš hovada. Necháš ji, protože je nemocná. To zvládne. O ní strach nemám. Ty jsi byl šťastný. Co to? No teda ale... Když jsem ráno přišel k autu, měl jsem na něm samolepku. Přes celou nádrž. To je strašné. Jo. A víš s čím? Jedna jaderná bomba vám zkazí den? Ne, blbče. Jen blbče. Mysleli, že máš blbý auto. Určitě. Přivedu klienta a doporučím ho. T-A-K-J-O. Co jsi říkal? Tak jo. Jako hurá. Jestli se ti něco nelíbí, jdi. Když se ti nelíbím, vyhoď mě. Pro všechny je lepší, když to vypadá, že svou práci máš skutečně rád. Tím jsem si právě dělal koncept reklamy na koberce.
Takové nadšení a nasazení tu žádný nemá. Takže teď jste všechny na pouti a úžasně se bavíte. Horská dráha, cukrová vata, prostě všechno kolem žije a vy se chcete taky povozit. Jenže jedna z vás má periodu. Takže, která chce mít periodu? Já bych ráda. Já bych mohla. Dobře, vy, tak dobře. Máte zrovna periodu a vy jste její kamarádky, které ví o tom novém tamponu, který je naprosto diskrétní a hlavně pohodlný. A taky poučíte, jak skvělý ten tampon je. Zkuste improvizovat, ale nepřestávejte, dokud neřeknu. Ano? Dobře, tak jeden. Holky, to bude vzrůša. Jdem na horskou dráhu. Já bych strašně ráda, ale... Co? Ty máš strach? Ne, mám periodu. Kecáš. A je mi fakt blbě. A co používáš? Přece vložky, ty ne? Promiňte, dávno, promiňte, ne. Ale musím vás zarazit. Dámy, není vám nic? Je to jen mnou, nebo je to naprostá blbost? Hodně štěstí. No, to nic. Každopádně, promiňte to přerušení. Takže ten nový tampon a ruské kolo, horská dráha teď. Takže konec? To mě mrzí, synku. Ne, neříkej to. Co? To synku. Jak ti mám říkat? A nevím. Co třeba jménem? Jackson Randall čtvrtý Wright. Randla vymyslela máma. Mně se to nelíbilo, ale nechtěl jsem jí kazit radost. Vždy mi šlo jen o to, aby byla rodina šťastná. Máme po ní prázdno v srdcích, synku. Jako tvůj otec jsem se měl asi víc snažit, abych ho dostatečně vyplnil. Někdy ti život hodí přihrávku a ty jsi si jistý, že už ji máš, ale ona tě mine. Ty jsi teď použil sportovní metaforu? Můžu ti dát ránu, jestli chceš. Zas to nepřeháněj. Tvoje matka asi cítila, že útěk je pro ní nejlepší řešení. Přejete si? Léčí se cystická fibroza tady? Ano. Já hledám Jill. Znáte ji? Ano. Je tady? Ne, není. Já jsem Jack. Její přítel, víte? Mhm. Mluvila o mně? Nevzpomínám si, ne. A vrátí se? Někdy? No, to doufám. Máme ji tu rádi. Dobrý den. Ahoj. Tak vy máte zájem o adopci psa? Jak vám jde robotí tanec? A zpíváte? Položím vám pár běžných otázek, které rozhodnou, jste-li vhodný kandidát pro svěření psa do péče. Takže, proč ho chcete adoptovat? Lucy je tady? Ne. Ale mluvíte spolu, ne? Občas. A neříkala něco o mně?
nebylo by lepší jí zavolat? Odpovíte na otázku? Co chcete vědět? Proč chcete adoptovat psa? Proč mi to neřekla? Řekla. Pozdě. A když to řekne včas, tak vidíte jen to. Proto to neřekla hned. Myslela, že byste ji opustil. Zvláštní, co? Ano, asi jsem to zvoral. Já vím. Když mi řeknete, že mě nemá ráda, tak jí dám pokoj. Pokud je tu nějaká šance, Port Authority. Greyhound ve 4 jede do Hollywoodu. Dneska? Jo. Počkat! A co ten pes? Hovno nebo loužička a končíš, rozumíš? Jeďte! No tak, jeďte, prosím. Prosím, jeďte! Tady, prosím. Díky. No tak, jeďte! Čas je můj přítel. Pravidlo čtvrtý, bylo to tak? Ne, třetí pravidlo. Čas je můj přítel, tak už sakra jeďte! Přejeme vám dobré ráno a můžu říct, že dnes bude opět krásné počasí, takže si můžete koupit pouze trička. Yes.
odejdu, nebo mě vyhodíš. Když mě vyhodíš, dostanu odstupné a ty z toho vyjdeš úplně čistá. Vyhodím. Díky. Co, ptáku? Je to jiný? Nechceš mi něco říct? Adios. Ustupte, prosím, ustupte si. Ale já to nevidím. Bylo něco nahoře, ale já nic nevidím. Vážně. Nic nevidím. A? Co se děje? Bomba. Někdo nám zavolal, že vede válku proti ošklivosti. Cože? Barák je zločinem spáchaným na Kráse. Myslel jsem, že je hezký, ale asi jsem se splet. Statečná, Jill. Neboj se ho. Ahoj. Co tady děláš? Holly si myslela, že neexistuješ, tak jsem ji sem vzala, aby se přesvědčila. Co říkáš? Je dobrý. Ráda vás vidím, Jacku. Lucy. Mám tady ten náš manifest. Něco jsi tam přidal. Pravidlo 7. Přiznej svou chybu. Probrala jsem to s holkama a... A prý je to dobrý. Chybím ti. Ano. To je dobře. Promiň. Taky se omlouvám. Ti lidé, kteří se honí za štěstím a jako předpoklad k tomu automaticky počítají vysoký plat, by možná řekli, že se Jack zbláznil. Mexiko nebo Kanada? Vydrž. Jill, víš, že to je plán metra? Jsou tam i ulice. Kam mám jet? Jistě, že by se o tom dala napsat objemná kniha a princ by nakonec všechno zachránil. Ale skutečný život možná předčí výmysl. Láska není pohádka, buďme upřímní. Konec konců je to první pravidlo. Znění. Martin Stránský, Jitka Ješková, Jitka Moučková, Filip Jančík, Nikola Votočková, Pavel Rýmský, Jakub Sajc, René Slováčková, Hana Talpová, Bohdan Tůma, Tereza Chudobová, Pavel Šrom, Jaroslav Kaňkovský, Dalimil Klapka a další. Překlad Ivan Němeček. Úprava Nataša Čermínová. Produkce Evelina Vrbová. Zvuk Petr Lenděl, režie Jiří Kodeš. Pro Magic Box vyrobila LS Productions dubbing v roce 2008.
like it torn to shreds and a dream inside our heads. And after changing everything, they couldn't tell, we couldn't see. After changing.